Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teďko poslední dobou hraju hrozně moc Mad City a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně budu moc rád, když si ho koupíte. Máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teďko už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Čus, já jsem Šivrýka a dneska další videjko z Robloxu a dneska se společně podíváme na další superhero simulátor. Dneska, lidi, tady máme Kapitána Ameriku a budeme dneska pokračovat do nové zóny hned na začátek, tady do nové zóny, která se jmenuje Skyscrapers a jdeme ji rovnou koupit. Oh, paráda, ok, takže tady máme teda nějaký svaty. Wow, už na začátek ty cápkové mají 5000 hápek, tak to je docela paráda. To je, vypadá to, že tady budou docela silný cápkové. Kolik sváje mi dají skalů? OK, 5000 lebek jenom od těch základních. To docela bude jako hodně zajímavý. Hele, já zajdu sem a tam koukám, že za 2,5 minutu potom můžeme do nějaký tajemný zlý laboratoře, to bude ještě zajímavý. Mě hodně zajímá, kolik dostaneme právě tady z tohohle cápka. Týká se 2500 hápek. No. To teda jako potěž pán Bůh, to teda bude zajímavý. No, lidi, dnešním cílem je získat Ironmana. Prostě chci dneska získat Ironmana, který stojí 1 milion, takže to bude docela zajímavý. Ale abych se přiznal, jako podle mě to bude celkem rychlý, jako by když v podstatě dvakrát naplníme backpack, tak prostě ho máme, jo, to bude fakt paráda. No a jsem na to hodně zvědavý, ty krásně na dneska, takže kolik dostaneme skalu? OK, 25 tisíc, tak to bude rychlý, hej. OK, lidi, doufám, že se vám bude veliko líbit. Nezapomeňte hodit like, když tady samozřejmě bude 300 lajků, tak to bude vážně paráda. Osobně vám řeknu, že teda ty kráso bude to dost rychlý, jakoby jak získat Ironmana, protože ty kráso z jednoho dostaneme 25 tisíc a já mám baťoch, no baťoch stačí dvakrát nebo naplnit a máme to hotový, jo. Takže to bude fakt jako rychlý, hele, sell. Dobrý, máme 500 táců, rovnou se můžeme portnout do skyscraperů a rovnou flákat další cápky tady, počkej, já si vezmu speed a čus, ať jsme rychlejší k těm bossům, hele, tak dobrý, jdeme flákat rovnou tyhle ty cápky, hej, možná se dostaneme dneska i do další zóny, tady do té evil laboratory, jo, je to možný, jo, že se tam dostaneme, hej, jako, nic neslibuju, ale je tu velký procento, že jo, no, takže asi tak. Nevím, jestli jsem říkal, ale pokud se vám bude velký klip, jděte se pohodit like, když těme 300 like, klasika, že jo, znáte to. Takže nevím, jestli jsem to říkal, pokud se opakuju, tak se omlouvám, ale jdeme pořádně na to. Takže, šup, díky za 25 tisíc, ještě tady tohle jednou zmátíme. V podstatě ani nemusím tady tohoto dělat, když já v podstatě mám 921 tisíc. Takže, jo, hej, fakt se těším na toho Ironmana. Fakt se těším na Ironmana, protože uvidíme, kolik z něho potom jako kolik bude dávat damage, ale podle mě bude dávat velký damage, když tady ten Captain America dával 250 v základu a teďka dávám 400, tak si myslím, že on bude dávat 500 v základu, že by to mohlo být fajn, to by mohlo dávat, já si myslím, že by to mohl dávat, uvidíme ještě, jak to dopadne, hej. Ale hned po tomhle tom to budeme vědět, takže paráda, sell, prodej to a jdeme si koupit teda Ironmana, šup, Ironman. Nice, 1 200 000, no 1 020 000 to stojí, je tady, máme Ironmana lidi, paráda. Tak, a jaký máme schopnosti? Palm Rocket, ok, takovýhle raketky můžeme střílet, kolik dává damage, schválně. Jo, tak počkej, tak on to dává jakože na hit, jo, a to je jasný. A chest palm. Takže on dává prostě dva ty, on dává jenom dva útoky na dálku, jo, tak to je docela zajímavý. No tak jdeme se na to kouknout, jdeme do skyscraperu a zkusíme to tady na toho cápka. OK, tak to jsem nečekal. 1 500 damage dává tady tou raketkou, no tak to je jako secakravensky hodně dobrý. No, dobře, chest beam, ten dává kolik? 2 500. OK, 2 500 damage, kráso, to je hodně dobrý, to se mi hodně líbí, ty kráso, takže v tom případě já půjdu momentálně teďku tam k těm cápkům a půjdeme je trošičku pokosit, jo, oh. Pokosíme je pořádně, ty kráso, čus, hoši, jak se máte,
pořádně vás tady pokosím tím, že tady o tím beamem, během chviličky budeme mít plný baťoch. Možná bychom si mohli koupit právě asi nějaký vylepšený baťůžek, protože, no, jako za chvilku zase ho bude plnej, jo. Počkej, já si možná tady tohle bose si ho tady jenom nadamidžuju. A sbírat ho momentálně nebudem, protože víte co. No, necháme si tady ty skaly, necháme si to tady, protože by se mi to potom nevešlo do baťohu, že jo. To bych přišel o spoustu skalů, takže šup, prodej to, paráda, portni se zpátky a boostni se tam. Šup, počkej, vezmi tady tohoto. Good, coiny jsou důležitý, že jo, a jdeme si sebrat rovnou ty lepky. Rovnou tamhle tohoto můžeme taky dokonce zbít a můžeme získat dalších 50 tisíc a můžeme rovnou asi si dát nějaký bonus, uvidíme, nebo je bonus, možná si koupíme teda asi baťůžek, protože co jiného bych si měl koupit teďkom, to jedině, že bych si chtěl upgradenout Joel Ironmana. Ha, čušte na to, no, můžeme to rovnou jít prodat, paráda, počkej, já jsem kouknul, co si teda můžeme koupit, hele, ability upgrade, za 2 miliony, to kupovat nebudeme, to podle mě zbytečnost, backpacky, za 1 250 000, což už můžem, je 125, no tak to je dobrý, hele, 125 tam bude mít, no, tak to berem. Koupíme baťoch, bude větší, takže paráda. Skyscraper, portni se. Tady vezmi prachy, klasika. A jdeme tady pořádně flákat, takže super. Hoši, jste v řiti. Vás tady budu mlátit tím a tím, budu vás tady po vás střílet tím a tím bíknem. No, beamem, hej. Úplně nejvíc easy souboje. Ale jako fakt, že jo, kámo, čužat to, prostě. Bože můj, to je fakt easy jak sviň. To jsou easy jak sviň, tohle to jsou úplně, když na vás nikdo nejde, že jo. No, nice. Hele, takový gej, takže tak si ušetříme, mu dá teda 2,5 milionů. Ušetříme si to. A půjdeme teda do další zóny dneska ještě. Ještě stíháme teda dneska další zónu, si myslím, že bychom ji mohli úplně v pohodě dát. Protože to budu mít během chviličky těch 2,5 milionů coinů. Fakt jako sorry, to budu mít během fakt chviličky. Což jako já jsem rád, jo. Že nemusíme tady jako v podstatě na nic jako čekat, to můžeme rovnou jít jako do další zóny, jako to bude paráda. To bude fakt paráda a těším se na to, co tam sakra jako najdeme za další věci. Takže pohoda, tohle teda zabijem. Good. A jdeme to prodat. Tak, 1,25 milionů coinů, to je top. Oh, bože můj, já jsem za tohoto hrozně rád, hej, že to je takhle rychlý. bože můj, tak, hele, jdeme se tam rychle dostat. Tak, jsem tady zase zpátky, hoši. Já vím, že mě tady rádi vidíte. Potřebuji už jenom půl mega. Potřebujeme půl mega a máme to, můžeme se dostat do další laborky. Nebo tady ne do další laborky, ale do další zóny, do Evil Laboratory. To bude hodně dobrý. V podstatě dají hned potom, co já ho zabiju, tak můžeme se tam dostat, že jo. To je top. To je top. Čus, ber to. Ne! Teď jsem umřela. to jsem nějak nevymyslel. No nevadí. Ale počkej, tak chalečky. Prodej to. Portni se tam. A sebereme si tady teďko to, tadyhle ty coiny. A jdeme se tam dostat, čuž na to, mám dostatek prachu, jdeme do další zóny. Evil Laboratory, lidi, jsme tady. Takže kolik dostaneme prachu? 250 tisíc za to, že sebereme tady ty coiny, jo. What? To si děláš ze mě legraci, ne, kámo? To ne, takovejch prachů? Za to, že prostě jenom seberu coin, jo. Ty krásu, já doma zírám. Na fera zírám. Ok, jdeme teda zkusit můj laser. Takže scientistové, co jsou tady momentálně teďko bugnutý, tak ty teda mají 25 tisíc hápek, jo. A když je zabiju, tak z nich dostanem kolik skalů. Potřebuju zabít, šup. 25 tisíc, takže jako z těch bosů. Dobře. A já rovnou vezmu tady ty coiny. A z těch bosů, kolik mají bosové hápek, by mě zajímalo. Kolik má ten boss? Kolik má boss? Ok, počkej, 125 tisíc? To je hodně nějak, ne? To bych tady dělal jakou dobu v tom případě, jako já si asi upgradenu Ironmana.
To je nahodně dlouho tohleto, kdybych tady měl dojít takhle momentá takhle jako střílet neustále. Ale věřím tomu, že mi to dá třeba 100 000 skalů, jo. To by mohla být dobrá věc, jo, třeba. Ale prostě toho Ironmana jako to jen tak prostě jako neto, no. To budem potřebovat prostě nějaký upgradeík, ale jakož mám teď momentálně 3 600 000, tak jako ten upgrade není jako úplně, je úplně v pohodě, jo, je to úplně v klidu. A můžem si ho úplně dopřát, protože prachu máme teď jak nejdřív víc prostej, jak mám jich hodně prostě, jednoduše. Já bych řekl, že jich máme jak na s, ale nechci být prostej, jo, prostě nebudu prostej. Takže tak, hele, šup. Smlaď ho už bude být zabitý, jo. Kolik dostanem skalu, kolik jich dostanem? Kolik? Ukaž to. Tak, ukaž. 125 tisíc. No tak přesně kolik mám baťůžek. Přesně jakou má můj baťůžek kapacitu, tak tolik dostaneme na coinech. To je paráda, si myslím. Hele, čušná to, už mám 5 mega, hej jo. Ježišma, já jdem z toho, že tady sbírám coiny, hej. To je top. Tak jo, jdeme to prodat. Máme 7 milionů lidí, takže jdeme si upgradenout trošičku našeho toho Ironmana. Koupíme si možná i větší baťoch. Jo, počkej, já si ještě upgradenu Ironmana, nebo můžu i dalšího, můžu dokonce už i Batmana si koupit, ale ne, toho si kupovat dneska nebudem, to si koupím až příště, jo. Hele, nebo ability upgrade už ani dávat nemusím. Lidi, tak to si nic kupovat nebudem, nic si kupovat nebudem, já myslím, že to dneska můžu krásně ukončit. Ty krása, jako, je to fakt jako pecka, tady si dám jako screen, hej. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like, lidi, my se uvidíme někdy příště, kde si teda už zahrajeme za Batmana, je to hodně rychlý. Teď je to hodně rychlý a je to paráda. Hele, já se vás těším někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus.